A čau, zdravím vás u hry This War of Mine, jsem Wolf, teď slyšíte mě a mýho kámoše, když já už jsem se zdravil u něj, takže to je jedno, takže já už jsem to chvilku hrál a dáme new to try a yes. No, přesně tak. Ano, jak jsem říkal, abyste to neslyšeli, že žvíkám u kompu. Mám pár rohlíků. Jo, ahoj. No, já se možná změním. Kurmě mě padají FPSka, ale docela, už se mi to seká. Já to přeskočím. Tohle nebudu číst, když tak si to stopněte. Kolem 20 až 19. Kurňa! Mám 13 zrovna teď. Jestli uvidíte příšerný, ale příšerný lagy, tak jo, mluvte. Protože já mám příšerný FPS, k tomu ještě mám zapnutý Steam a to nepomáhá. A k tomu ještě stahuju. Team Fortress. Kurva, to se seká. Hele, počkej, lidi, nevnímejte ty lagy, nevnímejte, jo. Prostě si myslete, jako, že to jde úplně v pohodě, nevnímejte, ale pokud budou závažný, tak se na to nemusíte koukat. Mimochodem, This War of Mine je taková 2D hra z pohledu tří civilistů a tak dále. To je dobrá hra, protože jako... No tak ji udělej, já vůbec nevím, co teď děláš. Já vůbec nevím, co teď dělá a tak. Prostě nic. Když tak, by se to mohl střihnout, aby už byla noc, protože tady na to máte omezený čas, myslím do 8 hodin večer. A k tomu ještě, jsou ty roční období, jaro, léto, podzim, zima, ale zima je asi nejhorší. Ona teď... Jo, vlastně, pokud znáte... Počkej. Pokud znáte hru Internet, tak vy možná znáte jako takovou obyčejnou hru, kde prostě hledáte zásoby, ale v té nové superverzi prostě je to všechno jiný. Protože to je tak úžasný a k tomu ještě tam přidal i zimu normálně. Ona ještě není dodělána, takže tam nejsou ještě zombíci a tak, takže tu zimní mapu ještě budeme přeskakovat. Až tam bude víc oblečených zbraní a tak. Jo, počkej, ještě jsem chtěl vysvětlit to. Už tam žádný zbraně a jídlo nezabírá jen na poličko, ale je to jako v Resident Evil 4. Ale zase omezili tu váhu. Ale jako by dali ji pryč.
Jo, takže můžete mít třeba, počkej, můžete mít třeba dlouhou zbraň, jako třeba takový samopal nebo lehký kulomet a k tomu ještě pistoli. Tak, já tady vypáčím dveře, protože jak jsem si, tady ty, čumte, já jsem to rád, že tenhle dům základní znám, ten náš. Takže neříkejte, že to je totální nuda a že už se na to nebudu koukat. Hele, už se mi to vůbec neseká. Už mi narostly FPSka. Už kolem, jakoby, jak to vidím správně, tak jsem tam měl 30. Občas uvidíte nějaký záseky, ale to je kvůli tomu, že nahrávám ještě stahuju, takže neříkejte. Ano, to jsem chtěl říct teď. My natáčíme teď přes Bandicam, což znamená, že nevím co. Jo, mimochodem, ještě jsem chtěl říct o livestreamech, na ty si ještě chviličku počkáte. Protože my ještě nemáme v plánu, jakože natačíme 5 videí a už je hned livestream, to si ještě počkáte. Mimochodem, až budu točit livestream, tak se nedivte, když třeba nebude na Twitchi furt, třeba bude někdy na YouTubeku, ale už mi dochází čas, už mi blikají hodiny, takže musím posmít. Ale já se to ještě rozmyslím, na čem budu točit, ale já už nemám čas, už za chvilku bude noc a budu muset prozkoumávat. Ne, protože, no, ještě 10 minut a je noc, a totiž ubíhá čas po 10 minutách. Noc? Tak, jdeme do toho opuštěného domu, protože hodně jídla to beru. Scavenge, guard, sleep. Ale tady asi není potřeba si nic. No, vezmu si to lopatu a tu páčidlo, protože jako to se mi bude hodit. Hele, některý let's playeři třeba točí hodinový let's play. Kurňa, doloudi se, kurňa, no konečně. Mimochodem, tady můžeme dělat tomhle domě hluk, protože tady jsou jenom krysy. Ne, zombie ne, to je taková survival 2D hra, že třeba se proti lidem, jakože se musí přežít a třeba když potom někdo půjde, tak ho musíš zabít, protože nebo zdrhnout. Když nejsou tady zombíci a prostě jakoby občanská válka. Protože je občanská válka a prostě musíš přežít a to je všechno. Prostě musíš přežít s jídlem a tak. Kvalitní cigarety, jo. A
lednice. Doufám, že v tom bude hodně jídla. No ty vole, tady je jídla. Mimochodem, Adame, to není o tom, že prostě sněz jídlo a už... Promiňte, on se nejmenuje Adam. Prosím tě, to vystřihneš. Prosím tě, Fajgan se prozradil, ani nevím kdy. Říkal, jak se jmenuje. Mimochodem, a Verry nebo Michely, řeknu tohle, tady to není jako, že prostě to nazbírej jídlo, sežeru a máš pohladu, tady ho musíš i uvařit. Podaj. Všechno je v pohodě, Adame. Michely, bla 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 bla. Kurva, dáš si ze mě prd. A jsem ještě neskončil. Ježiši. Prosím tě. Počkej. Každopádně, já vím, že to byla kratší epizoda, ale já to tady budu muset ukončit. No, protože já teď nemám moc čas teď natáčet, takže pokud... Ale This War of Mine, jakoby budu točit taky často, budu natáčet i Gothic 3, což je úžasná hra. No, já se taky uvidím u příštího videa z This War of Mine a takových her, ale nejdřív dojdu domů a pak to tam ukončím. Tak, v uvozovkách domů. Mimochodem, myslím v uvozovkách, nemyslete si, že jsem někde na ulici hrál na notebooku. To teda ne, v uvozovkách. Mimochodem, Mitchell bydlí blízko mě, takže se nebojte, že třeba... Škoda, že nejsem jeho brácha. Den druhý. Mimochodem, to... Jak bych to řekl... Pokud někdy v This War of Mine budu mluvit o něčem místo hry a tak budu říkat nějaký informace o nových hrách a tak. Takže zatím čus, uvidíme se u příští epizody This War of Mine, bla bla bla.